Dobré. Takže začínáme. Ano, ano, je to tak. Vítám všetkých pri televizních obrazovkách. Chcel by som poznamenať, že dnes oficiálne vidíte všetko farebne, pretože mám bordové sako a zelenú košelu. 12.15. či vlastne 15.12. si naša televízia pripravila pre vás krásny večer plný nespútanej zábavy a náročného obohatenia. No najskôr by som chcel predať slovo do štúdia číslo 2, aby sa nám pripravilo štúdio číslo 2. Číslo 2. A je tu štúdio číslo 2, aby nám predneslo krásnu a melancholickú súku do programu. Matúš, ďakujem za slovo. A je tak večer, sme tu s najdôležitými informáciami. Dnes, 15. decembra, je veľký deň pre nás, Oktávu, ale taktiež pre všetkých tých, ktorí oslavujú svoje narodeniny či meniny. Ak dovolíte, vážení diváci, touto cestou by som sa chcel prihovoriť tebe, milovaná mamka. Dnes, v deň tvojich narodení, ti želám všetko najlepšie. Veľa šťastia a pevné nervy. Budeš ich potrebovať. Veď o chvíľu je tu maturita, príjmači, jedno s druhým, druhé s tretím, však vieš. Tak ešte raz, všetko najlepšie. Sa pripája naša televízia. Gratulácii. Taktiež sme obohatení o program Hráme jubilantom. Preto sme to takto zahrnuli. Čiže všetko najlepšie ešte raz. A pokračujeme ďalej v našom programe. Ako som povedal, dnešný program bude obohatený o mnoho a mnoho hostí. Ale všetko sa to nesie v informatívnom duchu. Čiže, aby... Pane Čekre! Zase mi pane Čekre! Počkejte na rozhovor. Pán Čekre sa sem tam přejde po našem štúdiu a on nerozumí po slovensky, tak sme nezabudli na tento rozhovor. Tak co, pane Čekre? Slyšeli sme a taktiež našich divákov zaujíma, jak se zrodil váš přestup do Sparty. Tak určite. Já jako malá dětka se dalo gitara, já jsem rád, že tady můžu být a po Spartu bude hrát na večer, prostě já tam bude hrát a uvidíme. No tak jasně, a jak vás přijali hráči v kabině? Tak určitě, já jsem s některýma kutama hrál a my jsme tady hráli spolu a nebo jsme tady proti sobě a nebo jsme proti někomu, jo? Takže to je hokej a my jsme popíci jako sport. No jasně, a co to vaše zranění, už se to léčilo? Určitě ne, já jsem tady že to tak akorát, ale víš co, můžeš být vynikající náč a pak se zraníš, a když se zraníš, tak si zraněnej. A když se zraněnej, tak nemůžeš žát. A když nemůžeš žát, tak je to špatný, jo? Jasně. Tak já to rád uvidíme. No jasně, tak... Ještě by našich diváků zaujímalo, že hráte proti některým svým bývalým spoluhráčům. Máte nějakou speciální motivaci? Tak určitě. Já jsem byl bývalý hráč Slavie a to už je za mnou. A teď jsem na Sparty a to je přede mnou. A to je hokej, jo? Takže já budu hrát a uvidíme. Jasně, pane Čekre, už před pár roky jste vzpomínali, že končíte s kariérou. Co vás přivedlo k tomu, abyste se do té kariéry navrátil, alebo do reprezentace, když to takto můžeme nazvat? Tak určitě Láďa mi nekontaktoval, či se nechci vrátit, a já jsem řekl tak určitě. A víš co, věk nezastavíš a nikdy neříkej nikdy.
jak jsme na paru špatných hráčů. Já říkám, my chceme vyhrát, nebo si říkám, to my trénujeme. A doufám, že se nám to podaří. Jistě, jasně, tak díky. Určitě.